Dobrý den, vítejte u dalšího dílu a dneska teda speciálního, protože mám radost, že tady sedí člověk v naší AIM Talk s Petrem Švancarou. Člověk, který nám může trošku svět motocyklového závodníka představit. Kuba Konfail, zdravím tě. Zdravím taky všechny diváky. Protože opravdu, když se řekne motorka u nás v Česku, tak já jako fotbalista mám tebe a Abrca hozenýho, že nikdo lepší tady prostě sejet nemůže. Valentino Rossi nepřijal naše pozvání, respektive my jsme mu ho neposílali, protože jsme chtěli tebe. Tady v GNT kafe, samozřejmě v kavárně vedle Vaňkovky. Jdeme na to. Kubo, pojďme k tomu dětství. Přece asi začínalo kolo, nebo to byl skateboard, nebo to byly kolečkový brusle. Co tě na tom, co tě vlastně dostalo do toho, že pak sedl na mašinu? Tak vlastně, když jsem byl malej, tak my jsme bydleli na paneláku a tam jediné, co šlo, tak elektrická motorka, takže třeba ve 3 nebo 4 letech jsem jezdil na elektrické motorce, taky mám hodně širokýma plastovýma kolečkama. Byla prostě úplně nejčí doba, no a potom asi v 5 letech jsem zkusil moji první spalovací motorku, Poliny X, myslím, 3 to byla. A to byla jednoho známého, rodinného přítele. No a to už jsme bydleli vlastně na baráku, otec koupil pozemky a postavil domeček a tam prostě tehdy měl ještě kamionovou dopravu, tudíž měl přístup ke strojům a tak, takže vlastně mě postavil motocrossovou trať výbornou za barákem a měla i válce, takže to bylo prostě dokonale rovné, bylo to fakt skvělé a tak já jsem se učil na motocrossové motorce za barákem, naši dělali na zahradě a já jsem prostě seděl na motorce. Nafta v garáži u vás prostě jela non-stop, to mě jasný. Takže jsi byl typický to děcko prostě, který od malička měl v sobě ty závody na těch kolech, mašinách a pak teda nejdřív elektrika a pak teda... Počkej, a motocross? Ano. Tam jsme měli nějaké úspěchy? Ano, já jsem vlastně se stal několikanásobným mistrem republiky v dětském motokrose, ať už v supercrose nebo motokrose. Já vlastně ve svých 6 letech jsem měl první závod v životě v Českých Budějovicích a tam právě na těch mých prvních závodech jsem dojel 3. na pódium a tam bylo strašně moc kluků na startu. Tam se jeli 2 kvalifikace a kvalifikovalo se do závodu jenom nějakých 42 jezdců. Tam tehdy v té brázě se startoval po 2 jakoby v řadě za sebou, jo, protože ona je dlouhá, tam se dá třeba 20 jezdců, takže další 20 byla za nima. No a tam si mě všimla vlastně ta italská firma Polini. No a ti se mnou zašli prostě spolupracovat a až do nějakých mých 12 let se mnou jeli. Dali mě přísun k materiálu dobrému, k top materiálu a taky mechanika a pana Ladislava Poláka ze Strakonic. A to byl můj zároveň jednak coach, takový mentální a takový prostě mentor, který mě učil, který ze mě vychoval v podstatě závodníka. A taky to byl výborný mechanik. A díky tomuto člověku si myslím, že jsem tam, kde jsem. Takže oni našli tady pro tebe v českých podmínkách top člověka, který se tady v Česku o tebe staral a oni to předpokládám asi nějakou formou i financovali. Jo. Ano, je to vlastně přesně takový, jakoby, byla taková jakoby manažerská stáj, která tě vlastně jakoby v tu dobu zastupovala. Jak to funguje třeba v tenise, ve fotbale, že má člověk manažera, skauta nebo někdo takového. Takže takhle jsi to měl do 12 let. Tak, přesně tak. Ta stáj vlastně byla v Polini. Oni byli zástupci pro Českou republiku, byl tam ještě nějaký pan Gellner. Ten už se spolupracoval s tím Ladislavem Polákem a on to celé prostě manažoval, koordinoval a tak. Ten bydlí někde v jižních Čechách. Si nespomenu na to město a vlastně tady tihleti dva pánové, to byly klíčové vlastně figurky v tom projektu. No. To si vůbec nemůžu představit, že to i právě v tom moto, nebo v tomhle jakoby odvětví, že to takhle je, to je skvělá informace. No ale Moto 3, jak ano, tomu došlo? Tak to vlastně tím, že prostě jsem rostl a prošel jsem si vlastně motocrossem, pak supermotardama, pak minibajkama. A pak jsem se dostal na velkou silnici, tou velkou silnici mám na mysli prostě ježdění na velkých okruzích, jako Brno třeba, Sirkit nebo Most a tak. No a to jsem začal jezdit tehdy na 125 a největší problém byl ten, že vlastně ta firma Polini už mě neměla co nabídnout, protože oni 125 nevyráběli. Oni se zabývají malýma motorkama, jo, do 65 kubických centimetrů. A tam to bylo takové všelijaké, ten náš rozchod, oni samozřejmě nebyli rádi, ale já tehdy na těch minibajkách, minibajky se jezdí na silnici, to už s motocrossem nemá nic společného, tak ty minibajky prostě už mě nic nedávaly, protože já jsem byl mistr Evropy, jo, mistr si se to sem nejezdí, já už jsem tam nemohl docílit lepších výsledků, já tady v republice si pamatuju, že v Písku jsem tehdy dělal, myslím, 2. kolo,
Jo, takže já jsem byl prostě neuvěřitelně rychlý a my jsme potřebovali prostě ten můj vývin a růst prostě, jo, my jsme ho nemohli zastavit. Jo, takže otec prostě to udělal naprosto skvěle, koupil mi motorku 120, najal mechaniky z Francie a různě, prostě proto to už je velká motorka a to moc lidí neumí dělat tady v republice. No a začali jsme jezdit takto po Evropě, první Alpe Adriu, potom mistrovství Evropy. No a taky jsme se přihlásili do Red Bull Rockies Cupu, to je vlastně... Ano. 20 nejtalentovanějších, povídej. Přesně tak, 20 nejtalentovanějších kluků z celého světa, z každé země je tam jeden zástupce, jsou to prostě na vybírání fakt top kluci, to jako nic lepšího nejde už. Je to vlastně, myslím, od 14 do 18 let. No a já... Pozor, ty důležitá informace, ty jsi to... Já jsem to vyhrál, tak. V roce 2009 jsem to dokázal vyhrát, v roce 2007 jsem se tam snažil dostat, tehdy jsem nebyl natolik rychlej a zkušený, abych se tam dokázal dostat. No a rok na to jsem to zkusil, to tehdy byly zase výběry na Sachseringu v Německu, tam se vybíralo z nějakých asi 2500 kluků, dojelo na ty selekční a vybírali 10 nejlepších. Jo, a teď těch 10 vlastně postupovalo další rok nebo do dalšího roku s těma top 10 jezdci z předešlého roku. No a tak to jde prostě sezonu po sezóně. No a v roce 2009 se mi to podařilo vyhrát, tam tehdy byla neuvěřitelná konkurence jezdců, prostě ať už Američan GD Beach, který dneska vyhrává superbajky v Americe, nebo třeba... To já vždycky říkám, jo, my taková prostě malinkatá země a máme nejlepšího borca, cokoliv vyhraje kdokoliv, počkej, kdokoliv, cokoliv, jo, a i když vyhrali jsme na Gano v hokeji a prostě druzí na mistrovství Evropy, já říkám, klobouk dolů před náma, povídej dál, tak. Protože to je fakt neskutečný. To si myslím, že máš naprostou pravdu, a je úplně jedno, o čem se budeme bavit, jestli o sportovcích, nebo prostě o doktorech, nebo o různých vědátorech. Malá Česká republika a neuvěřitelně a tady, jako fakt to, jo. Takže respekt. A, no a vlastně to mě otevřelo dveře do mistrovství světa, do toho velkého světa, už jakoby seniorského, když tak. Rodák z Kyjova, rodák z Kyjova, tak to je daleko. Tak, no a vlastně největší problém byl ten, že vlastně když já jsem měl nastoupit do toho mistrovství světa v roce 2010, tak tovární tým KTM, oni ho zrušili. Aha. On prostě, ne že zkrachoval, ale prostě tovární KTM nenastoupila do roku 2010 ani ve 250, ani ve 125. A já přitom, když jsem nastupoval do toho Red Bull Rockies Cupu, tak jsem podepisoval smlouvu, která měla asi 18 stran a bylo tam, že pokud se dostane jezdec z Red Bull Rockies Cupu nebo vyhraje ten vítěz a bude jezdit nebo po dobu jeho setrvání nebo účinkování v mistrovství světa, tak je povinen Red Bull ho sponzorovat do prostě konce kariéry. Pokud bude v mistrovství světa, tak my jsme povinni toho pilota prostě sponzorovat, jo. Tak to se ke mně zavázal Red Bull a taky i KTM, no ale prostě pro mě to neplatilo, protože když jsem ho vyhrál, tak jsem měl jít do KTM, ale neměl jsem jít kam, protože KTM skončila. To samé Red Bull, ten se mnou jel 2 roky a potom se mnou skončili, jo. Přitom výsledky všechno bylo, ale o tom se nechci bavit, to je jedno, to je prostě... Budeme se bavit jenom o tom, co chceš, tak přesně bude. Tak, přesně tak. Takže jsme se tam dostali, naštěstí prostě jsme měli sponzory a všechno. Tudíž první sezona byla hodně drahá, ale nastoupil jsem do týmu, do německého týmu Dirka Heidolfa a tam se mnou jel Tomoshi Kawama, což byl neuvěřitelně rychlý japonský jezdec, takový japonský samuraj. To bylo neuvěřitelné, já jsem se od něho hodně naučil, protože on byl nějakých 15 let starší než já, byl to fakt matador v tom mistrovství světa, byl to kluk, který jezdil prostě top 5, takže fakt jako hodně, hodně našláplý týpek. Hlavně jsem se od něho učil tu jeho mentalitu, jo. Ti Japonci jsou úplně neuvěřitelní, prostě co oni dělají, jaké mají všelijaké rituály a prostě ty tradice, jak to drží, fakt jako masakr. No a rok na to potom jsem přestoupil do italského týmu, tam jsem se trval 2 roky, pak jsem šel k Holanďanům, rok 2013-2014 jsem jezdil Calvo tým španělský, to byl nejprofesionálnější tým, ve kterém jsem kdy jel. Tam jsem jako prostě na přístup? Na přístup, přesně tak, a ti lidi, kteří tam byli, a ta technika a všechno, to prostě bylo neuvěřitelné. To jsem si strašně užíval, tam jsem vlastně spolupracoval s lidma, kteří jsou prostě špičky v oboru, nejlepší lidi na světě podle mě, jo, Esteban, který dneska dělá šéf mechanika Maverickovi Vinalesovi, jo, v MotoGP, s Itáliem, to byl náš riders coach, který dneska dělá riders coache Valentinovi Rossimu, Pablo Nieto, který už má asi 3 nebo 4 roky své týmy, ať už v Moto2 nebo Moto3, takže fakt tam byli prostě lidi na úrovni. A to jsem si tehdy strašně užíval a hrozně mě to dalo, hrozně mě to posunulo dál.
A jediné co, tak byla škoda, že vlastně tam jsme jeli tři piloti tehdy. Byl tam Isaac Vinales, Španělák, pak tam byl Eric Granado a Jakub Korfejl. Eric Granado z Brazílie a Korfejl z České republiky. No a problém byl ten, že oni mě potřebovali zastavit, nebo pozastavit, jo, nebo prostě zpomalit. Díky Izákovi, protože Izák je Španělák, oni potřebovali na Španělsko jezdce, protože těm španělským sponzorům toho týmu se to nelíbilo, že Korfejl prostě vystřikuje rušky a že je moc rychlej. No a já jsem se to potom dozvěděl na konci sezóny, až už prostě o nich nešlo po skončení posledního závodu ve Valencii. Mě to řekli, ať v Idálio, nebo ten telemetrik Sergio, tak mě řekli jako sorry Kubajs, ale my jsme prostě dostali nařízení třeba 5 nebo 8 závodů před koncem sezóny, že prostě potřebujeme na Izáka. Takže takové věci se nám dělí a tehdy jsem to pochopil, to mě bylo 2014, to je 6 let zpátky, že mě bylo 21 a pochopil jsem tuhle tu věc, že prostě za vším je politika. No a prostě bohužel to tak je, no a 2015 jsem potom přestoupil k Malajcům. S těma jsem měl 2 roky, oni mi chtěli do 3. roku, ale já jsem nechtěl, protože to byl takový hodně party tým a já jsem chtěl jít na výsledek a mé ambice byly prostě ne top 10, ale top 5 a nějaké závody pódia. A já si myslím, že ti lidi, které jsem měl okolo sebe, na to měli. Ten tým měl obrovské zázemí, měli peníze, měli prostě techniku, měli know-how, měli prostě všechno, jo, data z předešlých sezón nazbírané, takže tam tomu nic nebránilo, ale prostě tam se vždycky prostě za 5-5 se díval na hodinky, jedem na hotel, jedem do bazénu, jedem prostě si užívat, jo. A to prostě bylo špatně, jo. A hlavně oni se radovali, když já jsem dojel 10. nebo 8., tak oni prostě mě nosili na rukách, jo. A to bylo špatně. Takže ty máš takový ten spíš jakoby opravdu profesionální přístup. Jo, dělat jsem... pro ty maximální věci a tohle oni to cítil, že nebylo úplně na jedničku od nich. Tak my jsme to vlastně, otec mě tak vždycky směřoval, prostě pokud chceš být dobrý, tak musí do všeho dávat, do celého života, do přípravy, do všeho musí dávat prostě 100%. A když jsem to viděl, že on dával, že můj generální sponzor firma Redox dával 100% vždycky, tak jsem se snažil i já, mě to nasazení. Myslím si, že jsem ho měl po dobu celé své kariéry. No ale to se mi prostě nelíbilo, ten jejich přístup, tudíž jsem byl tak nějak donucen přestoupit do týmu Mahindry, do Peugeotu. Oni o mě projevili zájem, protože jsem byl docela rychlý v tom roku 2016. No a vlastně v Mizánu, když se to rozhodovalo, tak prostě oni se mnou měli meeting v 5 hodin. Ten raz narazali z toho malajzijského týmu s manažerem. No a já jsem to ve 4 podepsal u Mahindry, u finančním týmu. No a to byl můj nejtěžší meeting v životě. Já jsem byl manažer a jezdec v jedné osobě. Já jsem si to vždycky dělal, všechno jsem si domluval sám. Jenom jsem od sponzora vždycky věděl budget, jo, od sponzorů, kolik dokážu donést do toho daného týmu. A všechno jsem si ty sedačky vyjednával sám, prostě od začátku až do konce mého pobytu nebo setrvání v mistrovství světa v Peruku MotoGP. No a vlastně to jsem tehdy jsem si říkal a pokládal jsem si hodně jakoby otázky, jestli jsem udělal to dobré rozhodnutí nebo ne. Ale Mahindra o mě hodně stála, já jsem věřil, protože oni rostli rok co rok, prostě ta motorka byla rychlejší a rychlejší. Jo, a konkurovat Hondě a KTMce je prostě hodně složité. No ale já jsem prostě tak nějak jsem tomu projektu věřil, no ale problém byl ten, že oni vyvinuli nový motor, ale ten nový motor na tu sezonu 2017 byl ještě pomalejší než ten motor v roce 2016. No a my jsme to poznali hned při druhém závodě sezóny v Argentíně, kde prostě ta moje motorka couvala na rovince. My jsme měli top speedy o 16 km pomalejší než KTMky a Hondy. S tím se prostě nedalo závodit. Těch motorek tam bylo 6 v tom seriálu, z těch 30 jezdců tam bylo 6 Mahind. Já jsem teda byl na konci sezóny nejúspěšnější Mahindra, ale prostě byl jsem v šampionátu nějaký 20. třeba nebo nějak tak. A prostě s tou motorkou se nedalo závodit. No a vlastně někdy v polovině sezóny v Mizánu oni oznámili prostě než bankrot, ale konec, že prostě to zastavijou. Takže to byl taky hodně špatný rok, no ale potom v roce 2018 jsem si spravil chuť. Tam jsem jel s Markem Bezjekým, s Italem. Přestoupil jsem k Němcům na KTMku a tam vlastně Marko jel celý rok bojoval o titul mistra světa a já jsem se, ne že jsem se vezl na jeho vlně, to vůbec ne, ale prostě taky se mě dařilo, byl jsem pořád stabilně v top 10 a byla to nejlepší sezóna, na kterou prostě budu na dosmrti vzpomínat, na kterou nikdy nezapomenu, s kterým mám neuvěřitelné zážitky, krásné chvíle, ať už Brno nebo Skok Plemán, taky highlight sezóny hodně velký.
A to byla prostě nejlepší sezóna. No a potom 2019 loni s Filipem Salačem, se českým jezdcem poprvé a naposled jsem se setkal a ta sezóna byla taková všelijaká, protože my jsme byli pomalí a my jsme nevěděli proč. Jo? My jsme nedokázali najít příčinu. Jo? A hlavně my jsme třeba v Mugellu a v Barceloně jsme jeli 25. nebo okolo 20. místa a potom jsme dojeli za 2 týdny do Assenu. A já jsem do posledního kola prostě bojoval o vítězství, jo, tam jsem dojel na pódiu. Takže to prostě bylo navrch dolů a my jsme vůbec absolutně nechápali, vůbec jsme nedokázali najít příčinu. Takže loňská sezóna velice zvláštní, no a vlastně do letošního jsem nenastoupil. To mě zajímá. Povídání s tebou je hrozně příjemný, protože já tě jenom poslouchám a hltám a jsem za to rád, že nám to trošku jako představuješ ve místě, co se normální člověk nedozví, protože se zapneš televizu, řekne, jo, Kuba dojel 8., 9. a brz, taky jo, jo prostě a Ano. víc jako nevíme, takže super za ty poznatky. Konec v Moto3, je to o penězích, že jsi neposkládal to, co spotřeboval finančně? Je to všechno je to o penězích, no, strašně. Já bohužel jsem se nikdy nedostal mezi top 5 jezdců. Pojďme to trošku jako rozvést, Ano. co ty vlastně potřebuješ, abys mohl pokračovat tu sezónu. Chápu, že je nějaký asi budget, Tak. který Já vlastně musíš jsem byl, naplnit. ano, stabilní jezdec, okolo třeba 10. místa jsem jezdil a jezdec mých kvalit nebo mé hodnoty, nebo jak to řeknu, já jsem měl Ano. nějaký value a já jsem tam vždycky musel donést prostě baťoch peněz, ale třeba kdyby se tam chtěl dostat někdo zvenčí, tak by musel donést třeba 500 000 euro, aby se vůbec dostal do toho mistrovství. A pozor, a musel bys umět jezdit na motorce, musel bys mít vysportovanou postavu, musel bys projít nějakýma šampionátama, jo, a potom bys tam mohl třeba nastoupit, jo, to je taková normální cena pro nováčka, když tam Jasně. chceš jet. Ale Korfel prostě tam se nosí třeba od 50 nebo od 100 tisíc euro do třeba 30 tisíc euro, podle toho, do Jasně. jakého týmu. Jo? Takže toto, aby jenom lidi měli diváci představu. No a každý rok jsem musel prostě donést tady tyhle ty peníze. Jo, a to platil jednak můj generální sponzor a spoustu prostě malých sponzorů tady z České republiky, kteří mě na to dávali peníze. A já vlastně jsem vždycky ty peníze vzal a odevzdal jsem je Jo. do týmu. A já jediné, z čeho jsem žil, nebo prostě má výplata vždycky byla třeba helmy. Jo, NHKčko jsem měl ve své poslední sezóně v roce To 2019. podepíšeš normálně Já volně. jakožto osoba, Reklama. ano, reklamu, přesně tak, oni si mě To je našli. řádek třeba u vás, jako co jste nejvíc, že jo, tak Jo, tak vidět jste třeba hodně, tak jsou to miliony. 100 000 korun za přilbu, pak 100 000 korun třeba za kombinézu. Jo, a Hodně vidím na těch pódiích šiltovky, ano. hodinky. To jsou všechno Strašně důležité. součást Toto, marketingu přesně toho tak. závodu nebo tvoje? Moje, toho Jo. jezdce, vždycky toho jezdce, jo. Takže třeba, já nevím, Marquez používá Lotus, tak prostě Lotus mu Hodinky, dává jasně. Takže dostane hodinky, peníze. šiltovku, ale samozřejmě i peníze. A I to peníze, jsou samozřejmě. 100 tisíce, dá se Tak, říct. tam u Marqueza se bavíme asi, tam je to řádově 100 tisíce, ale euro. Jo. Jo? Ne české 100 tisíce, tak jak je Jasně. to v Moto3, teda Jasně. v mém případě. Jo? Takže z toho toto byla v podstatě má výplata. Výplata, jasně. Jo, takže prostě pokud chci jezdit mistrovství světa, tak potřebuješ sponzory a musíš tam donášet peníze. Kdybych byl třeba jezdec top 5 stálej, tak potom bych byl placený jezdec od toho týmu, jo? A jezdil bych v nějakém třeba top týmu, jo? Red Bull KTM nebo prostě Estrada Galicia a tak. Sorry, je ti 27, není Ano. to přece Hergot Škoda končit. Je šance, že tě ještě uvidíme. Určitě je to ohromná škoda, mě to taky strašně mrzí, protože si myslím, že No ne, své kdyby tělo jsi se byl mi dobře na... špatný, sorry, No. kdyby jsi byl 30. anebo prostě někde padal se ho nebo něco, ale já si myslím, že jako dobrý. Ano, jak říkáš, no, všichni to říkají, já jsem tady v podstatě nenašel jediného člověka, který v České republice, já jsem za to strašně rád, který by mě hatil nebo hejtil, Jasně. jo. Všichni ti lidi, myslím si, že jsem měl výborné, nebo stále mám výborné fanoušky, a ví, čeho jsem schopný a určitě to je škoda, protože já si myslím, že fyzicky jsem na to měl, připravený jsem na to byl výborně, ať už mentálně nebo fyzicky, prostě všechno na to bylo, ale tam došel jeden takový článek, který vlastně nikdo neví a ten článek byl prostě sponzor, potenciální nebo člověk ze Slovenska, který mě měl začít sponzorovat, ale bohužel Na nesponzoroval, tom tohle prostě to odešel, dopadlo, na jo. tom to padlo, To na jsou tom to celé miliony. stálo. Tam se jednalo o miliony korun, no. Jo, a ten to do toho měl donést. No a vlastně na základě toho jsem byl donucený to prostě ukončit, to mé působení v mistrovství světa, protože jsem nebyl ochotný to platit ze svého,
Samozřejmě tomu předcházelo spousta jednání s mými letitými sponzory, s otcem, prostě s rodinou, se všema lidma, kteří mě někdy prostě podporovali. Nebylo to vůbec jednoduché rozhodnutí, ale já jsem tam jezdil 12 let. O to pro mě bylo trošičku jednodušší to udělat, protože kdybych tam byl 2 roky nebo 3, tak bych se tam snažil prostě setrvat. Jo? Pořád bych měl prostě tu energii do toho asi bych věnoval a snažil bych se prostě najít nějaké ty sponzory, ale po tolika letech prostě už jsi unavený tím neustálým zháněním nových a nových sponzorů, jo. A to je prostě nekončící. Já jako že to děláš ty, člověče. No jasně, no. Tak to prostě jsme říkal, měli že nastavené. Říkal, že jsi zároveň manažer a zároveň jezdec, no. Tak jsme to měli nastavené, já jsem nikdy nechtěl žádného manažera, protože je tady spousta jezdců českých, kteří se chtěli dostat do toho mistrovství světa, měli touhu, měli na to talent, měli na to všechno, prostě rodinné zázemí, ale obklupovali se s špatnými lidmi, jo, pod palce nebo pod, jak to říct, pod svoji prostě nějakou taktovku si je vzali špatní manažeři, světoví, třeba italští, španělští a tak, a oni byli donuceni skončit, protože oni platili toho manažera a ten manažer jim nasliboval hory doly, a potom to samozřejmě neplatilo, jo, a třeba prostě jenom shrábil peníze, ani vůbec nedosadil do žádného toho týmu, nebo dosadil, ale oni odjeli třeba 2 závody španělského mistráku a pak skončili, protože neměli dál prostě finance, jo. Takže ta šance, že bychom tě třeba do budoucna věděli, pokud se ti podaří samozřejmě poskládat ty peníze, tak spíš, spíš cítím z tebe, že ne, protože... Spíš ne, jako já nemám rád takové to, já jasně, nikdy neříkám nikdy, jasně. Jo, ale zároveň jsem tak nějak už otočil tu stránku a začal jsem psát novou v tom životě, jo, já si myslím, že to je prostě uzavřená kapitola a prostě jsem na nějaký jinačí styl života a způsob života a začal jsem se hodně dívat do budoucnosti, vlastně co chci dělat, jak se chci dál prostě rozvíjet a tak dál. A prostě já si myslím, že je to prostě uzavřené. Motocyklový závodník je uzavřené. Jsi bohatý člověk? Díky tomu, jakoby vydělal jsi krásný peníze? Asi jsem si vydělal hezké peníze na to, abych si mohl postavit nějaký dům, nebo prostě jasný, abych mohl tak nějak fungovat. Jo, ale myslím si, že nejsem bohatý člověk. No ne, tak my jsme sportovci zvyklí stejně jakoby jet dál, neumíme jen tak sedět. Pojďme trošku teďka odbočit do osobního života, rodina, děti, holky. Pozor, důležitá věc, ty nemáš řidičák na motorku. Jak to vidíš? Přátelé, jak to vidíš? Chápete tohle? To snad není možný. Tyjo. Tak kdybych já neměl doma kopačák. No. To je fakt masakr. Ne, já mám výbornou rodinu, mám skvělé prostě rodiče a ségru, ano, která má už svoji rodinu, protože mám starší ségru. Přítelkyni jsem měl 9 let. Ano. A Češku? To jsem se rozešel, ano, z Češku z Valtýř. Jsou krásný babi, Češky, Slovenky, co? Nejvíc babi, já jsem, projeli jsme celý svět, se, ale prostě, to vidět. Tak, ale Češky prostě jsou neuvěřitelné. A takže teďkom žádnou holku nemám, žádnou ani nehledám, protože mě skvěle. Já prostě teďkom jsem teprve začal žít, je to blbé to říkat, ale prostě já teď teprve prostě jsem otevřel oči a mám čas na kamarády, prostě věnuju se spoustě věcem, tomu, co mě baví prostě, jo, ať už jízda na kole, nebo na jet surfu, nebo barco, mě baví jakýkoliv sport, takže si to teď hodně užívám a začal jsem se realizovat a hrozně mě baví výchova mládeže, takže jsem začal učit malé kluky a beru to hodně prostě z toho útlého věku, kdy je jim 5-6, tak tady takovéto kluky vedu a je neuvěřitelně prostě sledovat ten jejich progres, jak rostou, jo, prostě sledovat je na té trati, jak dělají vlastně to, co já chci, jak to dokážou přenést na tu trať. A mám jednoho strašně šikovného, talentovaného kluka tam od nás z Jihu Moravy, Šimona Kučeříka, který před 2 měsícema jel na pánově čas 59 vteřin na kolo a teď jede nějakých 47, takže zrychlil o 12 vteřin a je v podstatě na čase, který jezdí prostě mistr republiky. Jo? Takže neuvěřitelné a toto mě hrozně baví. Teď se jeli minulý týden první závody, ve Vysokém Mýtě dojel na pódiu, takže prostě bomba. Takže tohle to je něco, co mě naplňuje a myslím si, tím to prostě tak nějak rozvíjím tu českou silnici nebo ji pomáhám té české komunitě tady, prostě minibajkové. To mě baví, je to taky baví a hlavně ti lidi jsou za to rádi, protože prostě jsem jezdil mistrovství světa. Jo, sledovali mě ti kluci. Je to pecka, jo, že to děláš. Za to velký dík, protože bys mohl si je doma třeba dělat úplně něco jiného. Promiň, že tam skáču, protože jsi mě trošku odběhl od té otázky.
co ten řidičák na tu motorku. Počkej, neříkej mně, že ti ta mašina prostě trošku jako musí být smutno. Druhá věc je tím pádem asi se nabízí otázka, pokud si uděláš řidičák na motorku, což pojďme se asi říct, že by to měl udělat, tak co si koupíš za mašinu? Já se musím přiznat, pokud si nějakou koupím, tak asi BMW anebo KTM. KTM do toho hodně šlape a BMW si myslím, že je hodně spolehlivé a dobré. Předpokládám tu nejrychlejší, co jde? Asi ano. Ale já, člověče, je to takový paradox, ale já se bojím jezdit v silničním provozu, protože patník, autobus, kamion, to prostě neuhne, zastávka. Když to na té trati, máme prostě to nejlepší vybavení na světě, co vůbec je možné, a hlavně tam máme prostě unikové zóny, jo, všude tráva, kačírek a tak. Takže tam je to úplně o něčem jiném. Lidi si říkají, ty jsi blázen, dárce orgánu, ale já říkám, ne, vůbec ne. Tam prostě seš tak, tam v každé zatáčce na té trati stojí sanitka. Na každém stanovišti, každých 500 metrů, je 11členný tým záchranářů. Jo? Tam je třeba 5 doktorů na každém stanovišti a to je prostě každých pár metrů. Ne 500, to je mý. Po téhle stránce? Postarané neuvěřitelné. Máme tam operační sály, máme tam 2 helikoptéry. Když je mlha, tak se nemůže závodit, protože vrtulník by nemohl zlítnout. Takže tam prostě, pokud se na něco dbá v tom MotoGP, tak je to na bezpečnost. A za to jsem strašně rád a proto jsem si vybral tady tuhle tu nádhernou prostě tento krásný sport. No. Přátelé, odpoví mi teda na tu otázku, jestli si bude dělat ten řidičák nebo ne. Budeš si ho dělat? Budu si ho dělat, dokonce si ho dělám, to je úplně neuvěřitelná náhoda a mám v úterý testy, dneska jsem zkoušel první a absolutně jako to nedávám zatím. Ty testy budou těžký, no. Ty jsou těžké, já hlavně teď dělám ještě aj dodávku C-čko si dělám, jo. Protože já jsem takový blázen, já mám papíry na loď, dělal jsem si na vrtulník a tak, jasně. Chci to mít. A teďkom právě dělám papíry v úterý, tak mě držte palce. No, my ti určitě budeme držet palce, ale ta představa, že ty sedíš před borcem v autoškole a sorry, přede mnou sedí Kuba Konfail, tak promiň, jako to se strašně blbě učí ten borec. Takže v autoškole, promiň, ty opravdu jenom bacha na ty testy. Ale pojďme ke tvým koníčkům. Takže držíme palce, ať to samozřejmě zvládneš. Ať to uděláš. A Jetsurf, zmínil jsi to. Je z tebe trenér, protože jsi v tom nejlepší. Ano, jsem v tom zaple pámbu, dvojnásobný mistr světa a jsem za to strašně na sebe pyšnej, protože jsem byl takový obojživelník, tak je Eva Samková, lyžařka i snowboardická. Tak já jsem dokázal prostě vyjíždět docela solidní výsledky v MotoGP a zároveň jsem se dokázal věnovat i jetsurfu a být v tom nejlepší na světě. Můj takový sen, jednou v zimě jsem si řekl, já bych chtěl být mistr světa prostě v obou dvou disciplínách. Ale to jsem trošku se možná hodně zasnil, ano, přesně tak. A že jetsurf je výborná věc, já jsem ji dělal hlavně z toho důvodu, že jednak teda majitel je můj velice dobrý kamarád, Martin Šila, majitel jetsurfu. On je tady, ano, rodák z Brna. Brňák, to vynalezli tady kluci v Brně. Tak, přesně tak, teďka mu postavili obrovskou továrnu. Pojďme jenom představit jetsurf, je to se spalovacím motorem, je to vlastně motorized surfboard, jo? Takže motorové prkno, vevnitř je stovka, prostě dvoutakt, má to nádrž na 2,5 litru, váží to 17 kg, takže si to můžeš dát na záda a prostě cestovat třeba přes celý svět, kam chceš. Takže to je opravdu prostě světový unikát, je to neuvěřitelně dobrý sport, pro všechny lidi je to skvělá zábava, je to prostě trénink, je to prostě povídání s přáteli, čas strávený na pláži. Myslím si, že Martin skloubil neuvěřitelné věci, Martin Šula. Je to zároveň vědátor a strašně fajn člověk, který mě hrozně baví. A jsem strašně rád za to, že vlastně jsem mohl ten jetsurf vyvíjet. Jo, teďka si myslím, že už je to docela dokonalá věc. Trénuješ teda? Jseš trenér dětí? Jsem si vytvořil Jetsurf Experience, takovou školu 2 roky zpátky, které jsem se bohužel nemohl věnovat, protože na to nezbýval čas, ale měl jsem pár takových svých hodin, kde jsem se snažil ty své zkušenosti nazbírané přenést na ty lidi, tak to teď dělám s těma malýma klukama, ale trénuju i snažím se prostě, když jsem někde na tréninku, tak prostě ty lidi, oni za mnou dojdou a řeknou, jak jsi to do prkínka projel tu zatáčku, jak je to možné, že jsi to tak prostě z plného plynu na poloměru dvou metrů prostě dokázal zatočit, takže se jim to snažím prostě, já vždycky říkám, techniku musíš pochopit, jakmile chápeš techniku, tak potom to můžeš nějak zkusit svým a prostě každý na to má jinačí recept, jo. Já říkám prostě vajíčka, míchané vajíčka,
recept na to jasný, ale když budeš vařit ty, tak je uděláš úplně jinak, než je udělám já a než je udělá tady prostě kameraman, jo? Takže je ještě něco, co Kuba má jako zálibu, šachy, video, baví mě, jo, hraní šachu. jo, to mám rád. Šachu bych řekl, rozumím, všem stolním hrám. Baví mě strašně, víš, co mě baví, vaření. Já žiju to sám. To je moje obligátní otázka. Co máš nejradši jako kuchyni? Asi Španělsko. Jednak mám teda rád gambas a la io, což jsou prostě krevety na bílém víně, to je taková má specialita. a českou nemám úplně rád, protože je taková hodně těžká. Těžká, no. Co podívej na mě. Tak, jo. Takže takové lehké jídla si hodně vařím. Taky na tobě vidět, prostě, že se jako držíš. Předpokládám, že jsme se o tom nebavili, vím, vlastně musíte být jakoby menší postavy, nebo tak. Ani ne, ale lehcí, že? Strašně lehcí, já vážím 62 kilo, to jsem teda trošku nabral, protože... To je vidět, no. Protože no. Máš 63, vole. No, už se nemusím tolik hýbat. No, jasně. Ale já jsem začal trénovat úplně jiným způsobem. Předtím jsem trénoval hodně kardio a teď jsem si začal dávat prostě takovou tu anaerobní zónu, kdy prostě už ti začínají růst ty svaly a to. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl úplně říct. Od toho vlastně jídla jsme odbočili. Máš teda španělskou kuchyni? Jo, přesně tak. Ale ještě jsem chtěl říct jednu věc, že vlastně mám 62 kg, nebo jsem měl, když jsem jezdil aktivně. A byl jsem tam jeden z nejtěžších jezdců na té trati. Jo, tam prostě frajeři měli třeba 48 kilo. Aha. Jo. A 3 kila je jeden kůň. A jeden kůň je nekonečno na té trati. Jo. Prostě když máš o kůň víc, ten motor. To jsou informace úplně skvělý. Kubo, budeme končit. Je JetSurf něco, co Kubu bude teď naplňovat? Určitě, 100%. Je to ta budoucnost? Určitě, jasně. Prostě JetSurf si myslím, že za 10 let na tom budou jezdit všichni. Po celém světě. Hrozně bych si to přál. Myslím si, že to tak bude, protože je to prostě věc, která tě nikdy neomrzí. Když sedneš na vodního skútra nebo na nějaký jinačí ten jetlev a barzaké věci, tak to tě baví prostě 20 minut, půl hodiny. Jo? Když to ten jetsurf, prostě ty na něho nasedneš, můžeš na tom stát, sedět, cokoliv, můžeš na tom dělat stojky. Je to prostě prkno, které váží těch 17 kg, je to celé z karbonu, je to high-tech technologie, všechno. A můžeš s tím dovolit, můžeš s tím dělat, co chceš, dokonce už na tom dělají i backflipy. Jezdí na tom děti od 8 let, jo? Takže prostě fakt to zvládají všichni, je to do 150 kg, takže taky je to pro všechny prostě takové ty váhové kategorie. A myslím si, že to je budoucnost, jde to hrozně dopředu a hrozně tomu fandím a je to prostě jetsurf, jetsurf, no. Držíme ti ve všem palce. Přátelé, dozvěděli jsme se tady v našem pořadu, že Kuba teda snad zvládne řidičák na motorku. Jo. Já doufám. Věříme hlavně ty testy, držím ti držet palce i v jetsurfu, i v tomhle samozřejmě. Ať se ti daří, moc děkujem, že jsi byl naším hostem. Super povídání, trošku nás vcucnul do toho, do těch závodů a do toho, co se všechno kolem toho děje. A bohužel pro tebe to zatím skončilo. Uvidíme, jaká bude tvoje budoucnost. Každopádně ještě jednou díky, ať se ti daří. Já děkuju hrozně moc za pozvání a vám taky, ať se daří tomuto skvělému pořadu a tobě, ať se taky žije. Děkuji ti. A já se na vás těším v dalším pořadu. Na viděnou. Pokud se vám tenhle díl líbil, budeme za to rádi, když budete lajkovat, sdílet a odebírat. Více informací najdete v popisku a já se na vás budu těšit v dalším díle. Ahoj.